Dnes se vrátíme v čase. Podíváme se do zákulisí depa Kačerov, projedeme se legendární soupravou EČS v běžném provozu, nahlédneme do kabiny strojvedoucího, zažijeme zátah historického vlaku zpět do depa a nakonec se svezeme ikonickým autobusem Škoda 706 RTO. V dnešním díle začínáme exkurzí v depu Kačerov, které bylo vybudováno jako vůbec první depo pražského metra. Rozsáhlý areál o ploše 13,5 hektaru vznikl mezi Spořilovem, železniční tratí a hlavními komunikacemi. Od samého počátku měl čistě provozní charakter a veřejnosti běžně nepřístupné zázemí. Výstavba depa Kačerov byla zahájena v únoru roku 1969. Na poměrně malé ploše zde muselo vzniknout více než 100 vzájemně propojených objektů, kolejí a technických staveb. Během prvních let byly provedeny rozsáhlé zemní práce, vybudována železniční vlečka, podjezd pod magistrálou a postupně začal vyrůstat i hlavní halový komplex pro údržbu souprav. Právě zde se zrodilo první zázemí pražského metra. Depo slouží k odstavování souprav, jejich údržbě, pravidelným kontrolám i menším opravám vozů. Kapacitně po uvedení do provozu však nesloužilo jen pro trasu C, ale časem postupně zajišťovalo také část souprav vypravených na linku A i B, než bylo postaveno depo Hostivář a Zličín. Součástí areálu je rozsáhlý halový komplex, správní budova i napojení na železnici pomocí vlečky, po které byly kdysi dopravovány nové vozy metra ze Sovětského svazu. Právě odsud dnes vyjede legendární historická souprava EČS na svou další jízdu po části trasy C. V depu Kačerov jsou dnes odstavovány a servisovány moderní soupravy typu M1, které byly vyvinuty přímo pro pražské metro. Jejich výroba začala ve spolupráci společností ČKD a Siemens po útlumu původního domácího výrobce. Provoz na trase C zajišťuje celkem 53 těchto souprav. O víkendech je však provoz klidnější, intervaly mezi vlaky jsou delší a do služby tak vyjíždí přibližně 17 vlaků. Zbytek souprav zůstává odstaven právě zde, v zázemí depa Kačerov. Nyní se ale přesouváme k opravdové legendě pražského metra. Soupravy EČS byly vyráběny v mytiščinském strojírenském závodě nedaleko Moskvy jako speciální úprava vozů typu E, určená pro Prahu. Vozy nesly evidenční čísla od 1001 do 1085. Každý vůz měl vlastní stanoviště strojvedoucího, takže bylo možné soupravy řadit podle provozních potřeb do 3, 4 i 5 vozových vlaků. Interiér dnes připomíná jinou dobu. Typické bylo žárovkové osvětlení, jednoduché podélné lavice a robustní kovové zpracování. Maximální provozní rychlost souprav činila 80 km za hodinu. Ukončete prosím nástup, protože se zavírají. Prvních 6 vozů dorazilo do Prahy v roce 1973. V prosinci téhož roku začaly zkušební jízdy na dokončovaném prvním úseku trasy C. Dne 9. května 1974 pak 3 vozové soupravy EČS slavnostně zahájily pravidelný provoz pražského metra. Poslední dodávka těchto vozů dorazila v roce 1976 a celkem Praha získala 85 vozů tohoto typu. Provoz těchto vozů byl ukončen posledním pravidelným výkonem 29. června 1997. Blížíme se k místu, kde se strojvedoucí hlásí vlakovému dispečerovi.
Ten určí další postup a dispozice pro naši jízdu po trase C. 300 přímo. A metro cesta, tady 392, historická souprava zážitkové turistiky, zde pak Kačerov na tráť, dobré odpoledne. Odpoledne, tak projede ještě jedna souprava po prvním koleji, takový násled na Pražského povstání. Pak z Pražského povstání jako na 37 na Háje a z Háju na Stotopiu 31, vše teda bez přepravy, interval 2 až 2,5 minut. A potom do depa dobrou. A 392 tomu rozumí a pro tu informaci jdeme s vrtnutým vlakovým zabezpečovačem a poprosíme rozsvítit osvětlení v tunelu jako dopoledne. A já tomu rozumím. Nacházíme se na kolejích, které spojují stanici Kačerov s depem a zároveň podle provozní potřeby slouží k obratu vlaků. Po levé krajní straně ještě můžete vidět traťovou kolej směr Háje, vpravo směr Letňany. Pokud se vám videa z pražského metra líbí a nechcete si nechat ujít další podobné akce, budu rád za odběr kanálu. Právě vaše podpora pomáhá vzniku dalšího obsahu. Stanice Kačerov byla otevřena v roce 1974 jako součást prvního úseku trasy C. Zajímavostí je její netradiční víceúrovňové řešení, které bylo přizpůsobeno svažitému terénu i přímému napojení na přilehlé depo. Za stanicí se nacházejí kolejové spojky pro obracení souprav a odbočky vedoucí právě do depa Kačerov. Stanice tak od samého začátku plnila nejen roli dopravní, ale i důležitou provozní funkci pro celé pražské metro. Stanice Budějovická byla otevřena taktéž v roce 1974. Nachází se mělce pod povrchem a už při výstavbě byla navržena jako důležitý dopravní uzel této části Prahy. Nad stanicí vznikla rozsáhlá pasáž s obchodními a administrativními prostory. Zajímavostí jsou 2 prosklené vestibuly a moderní stavební řešení, díky kterému mohla výstavba postupovat velmi rychlým tempem. Vlevo před stanicí Pankrác se nachází slepý tunel, pozůstatek plánované odbočky trasy C směrem na Lhotku a Písnici. Projekt nebyl nikdy dokončen, ale v budoucnu má místo posloužit jako spojka pro trasu D a přejezdy souprav z depa Kačerov. Stanice Mládežnická. Příští stanice Pražského povstání. Stanice Pankrác nesla dříve název Mládežnická. Byla budována v náročných geologických podmínkách v otevřené stavební jámě, vyhloubené až do hloubky 17 metrů. Stanice je řešena jako víceúrovňový železobetonový objekt. Ve spodní části se nachází nástupiště, nad ním technické prostory a vestibul těsně pod povrchem. Výstavbu komplikovalo nestabilní skalní podloží a v roce 1971 zde po silných deštích došlo i k sesuvu části stavební jámy. Pražského povstání vznikalo v náročných podmínkách u Rušné ulice na Pankráci. Stavba probíhala po etapách a komplikovala ji především vysoká hladina podzemní vody. Za stanicí se nachází kolejová spojka mezi první a druhou traťovou kolejí. Právě zde naše souprava provede obrat a následně se vydá opačným směrem ke stanici Háje. Stanice Pražského povstání. Po projetí stanice Pražského povstání můžete po pravé straně vidět odstavnou kolej, která slouží k deponování souprav. Příští stanice Mládežnická. Stanice Kačerov. Nyní nás čeká jízda po druhém provozním úseku trasy C, dlouhém téměř 5,5 kilometru.
Provoz zde byl zahájen 7. listopadu 1980, symbolicky u příležitosti výročí Velké říjnové socialistické revoluce. Také původní názvy některých stanic nesly dobové ideologické zabarvení, které po společenských změnách postupně zmizelo. Příští stanice kosmonautů. Věděli jste, že tahle stanice nese stopu československé kosmonautiky? Výstavba tohoto úseku začala v roce 1975 a už o 3 roky později se do vesmíru vydal první československý kosmonaut Vladimír Remek. Na jeho počest vznikla i výzdoba stanice. Na stěně za kolejištěm najdeme mozaiky z eloxovaného hliníku ve zlaté barvě, které připomínají siluety raket na odpalovacích rampách. A připomínka kosmického úspěchu nekončí ani na povrchu. V prostoru nad stanicí se dodnes nachází sousoší Vladimíra Remka a sovětského kosmonauta Alexeje Alexandroviče Gubareva. Věděli jste, co se děje se soupravou hned po dojezdu na Konečnou? Za stanicí Háje se nachází stanoviště provozního ošetření, zkráceně SPO. Právě zde probíhaly pravidelné kontroly a drobné opravy, aby mohla souprava bezpečně pokračovat v provozu. Tento systém se týkal především starších souprav typu 81, 71 a EČS. Moderní soupravy M1 už jsou konstruovány jinak a těmto pravidelným kontrolám se v tomto rozsahu nepodrobují. Kosmonautů. Příští stanice Poždy. Další zajímavostí je, že pražské metro není jen dopravní systém. Je to také součást civilní obrany, takzvaná dvouúčelová stavba. Za běžného provozu přepravuje tisíce cestujících. V případě ohrožení se může proměnit v kryt. Stanice i tunely na druhém úseku trasy C jsou vybaveny prvky, které umožňují jejich uzavření. Tlakové uzávěry, speciální hermetické dveře, systémy filtrace vzduchu. Celý úsek může být oddělen od okolního prostředí a pojmout velké množství lidí. Právě zde, na jižním městě, kde žijí 10 000 obyvatel, mělo metro sehrát klíčovou roli, poskytnout ochranu, aspoň na omezenou dobu. Dnes tyto prvky vnímáme jen jako technickou zajímavost, ale v době svého vzniku byly naprosto zásadní součástí projektu. Metro tak není jen cesta z bodu A do bodu B. Je to infrastruktura, která byla připravena i na krizové situace, o kterých dnes raději jen čteme v historii. Stanice Kačerov. Zde souprava míří zpět do depa Kačerov, kde její jízda pomalu končí. V depu pak následuje jedinečný moment. Fotografování historické soupravy společně s historickým autobusem. Setkání minulosti s minulostí, které dnes už jen tak neuvidíme. A teď malá změna. Přesedáme z metra do legendárního autobusu Škoda 706 RTO podtypu MTZ, tedy městského tuzemského provedení. Věděli jste, že těchto vozů se do dnešních dnů dochovalo už jen minimum?
Tenhle exemplář je navíc kompletně zrestaurovaný do posledního detailu. Trasa, kterou se vydáme, připomíná skutečný provoz z dob, kdy tyto autobusy brázdily pražské ulice. Vyrazíme přes Lhotku až do Braníka. A ještě jedna zajímavost. Tehdy se autobusové linky neoznačovaly čísly, ale písmeny. Právě z Braníka se pak vydáme po historické lince 121 zpět do zastávky Kačerov, kde naše jízda skončí. A tady naše jízda končí. Stejně jako další díl zážitkové turistiky pražského metra. Pokud vás dnešní výprava bavila a chcete se podívat i na další podobné akce, budu rád, když se přidáte odběrem kanálu. Díky vaší podpoře může vznikat další obsah z prostředí pražské dopravy. Mějte se krásně a příště opět na viděnou.